Co vás na těchto akcích baví? Tak mě osobně nejvíc to, že se dostanu do prostor, kam bych se jinak nedostal, protože minule to bylo v kanceláři zdejšího tisku, kdo pak by se tam podíval. Tady ta krásná kavárna, která patří policii, který myslím, že městské nebo české, tak mají hezkou kavárnu. No. A samozřejmě čtení je pěkný a jsou to taky texty, které mě trošku připomínají ty moje projekty, když jsem dělal divadla jednoho herce, tak je to takové miniatury, ale má to toho ducha, jsou tady krásní lidi ze města, který člověk potká jinak než v nějakým nákupním středisku a tak. Líbí se mi to. Kdybyste měl vybrat vy, co budete číst, co by to bylo? Asi nějaký Hrabal. Hrabala mám rád. A nebo že bych si něco taky napsal třeba. Trošku je to divadlo. Jsem na to tady sám, tak zkusím vám to tady nějak představit společně s vaší fantazií, kdybyste ty postavy viděli. No. Že bez toho to byste koukali jenom na mě a to zase nic moc. On psal Bulgakov do takových novin, takže vždycky dostali tam nějakou zprávu a on na to napsal povídku. O prospěšnosti alkoholismu. Na volební schůzi místního výboru stanice M se člen svazu Mikula dostavil ožralý jako doga. Masa pracujících křičela, to je nepřípustné. Avšak jeden ze zástupců okrskového oddělení Čeky vystoupil na obhajobu Mikuly a vysvětlil, že opilství je společenská choroba a že do výboru může být zvolen i kořala. Od našeho dělnického dopisovatele, který teprve začíná prolog. Vyveďte to opilé individuum, to je nepřípustné, volala masa pracujících. Předseda se střídavě zvedal a zase usedal jako na perku. Tímto předávám slovo, zakřičel a rozpřál ruce. Ticho, soudruzi! Předávám slovo, soudruzi, ticho, ale opravdu ticho, já vás prosím, vyslechněte zástupce okrskového oddělení Čeky. Pryč s Mikulou, křičel Dav. Proti takovým živům je třeba rázně zakročit. Řečník se vynořil zpoza předsednického stolu, na jeho obličeji se pohuboval rýný úsměv. Darem proběhla ještě poslední vlna rozhořčení, než docela stichl. Soudruzi, zvolal řečník příjemným baritonem. Již vzhůru k sankci této země, v hromu zní rachotu, v odpověď temné hlasy zní milionů usmetu.